tedy. Přemýšlel jsem, kdo z vás, tu stojíte, umí motiv pro to Stalina zabít. Došel jsem k názoru, že všichni. Začněme vámi. Naděždo Konstantinovno Krupská. Já jsem nebrala, tak to povědovala. Slepice krví, máš to snáším. Uříku do kuchyně. No tak třeba proto, že jste nějak podezřele dlouho nebyla na scéně a divák by na vás mohl zapomenout. Proto jsem Stalina nenáviděla. Že místo toho, aby mého nebožníka manžela skromně si pozbyl takovou starou mauzoleum, ale na to se mě ten hýro nestáhne. Ale dobře. Jelikož, babo. Co tu máme dál? Starosta Oleh, který má jedinou starost, aby se vše tiše a rychle vyřešilo. Nebo mám za říct, bývalý carský guvernátor Oleh. Jak? Jak to věděl jenom Stalin? Nenápadná zabatěrka s vodopitou vykuláčem. Tohle bych věděl jenom Stalin. Nazýváte tohle jaksi motiv? Tedy dál. Naše femme fatale ze Zubdidin, pana Komolka, toužila spatřit detektivního radu ze svých hladových snů. Nemám pravdu? To mě na tobě vždycky tak přitahovalo na tvoje pravda cíle. Ne, to někdo taky pravdu. Celé tiskáře pravdy. Monstruška! No, jak přitáhnout slavného radu z Prahy až na to kdyby? Nejlépe na zločin, jak věděla ze svých sežraných knih. No a není staršího zločinu, než zavraždit velkého Stalina. Ale, hele. No, a konečně vše NKVD. Říká se, že pod svícnem bývá největší tma. Proč pak mi on tvrdil, že napsal 20 telegram, když, jak se později ukázalo, podala do humanice komsomolka. Už s mým příjezdem nemohl nic udělat, a tak se alespoň pokusil odvrátit podezření. Kdo z nich je vrahem, tážete se? Netážete. My máme ovšem tu výhodu, to štěstí, že naši vrazi bývají zpravidla nesystematiční. No a tedy po sobě nechávají stopy. Já, jistá detektivní policejní rada, jsem jednu takovou stopu našel. Na dvorku Pavel. Tak je pod stolem. Teď je v mé ruce. Co to je? Ptáte se? Ano, to je. Vypadá to jako splivá žížela. To taky je splivá žížela. No. To fakt. Ano. Vypadá to jako splihlá žížela. Je to však smoklá tkanice od vojenských bot. No, máte náramně jednoduché. Inkriminovaný večer pršel. Vrah jde. Tkanice se zahákne, vrah škubne nohou. No, a to máte hned. Hned povídám, ukažte nohy. Přivlevává. Ženská. Už vám na to koukal docela. No. Ale
podle mese, Ty tročkisto! Tam, kde jsem ho zakopal. Tam, kde jsem ho zastřelil. ale bylo legitimní, že při kopávání záhonku na mě trčela jeho stalinová ruka. Jo? Mně to přišlo divný, když si věžou večer vzal pistoli, šel ven, pak jsem slyšel 6 stran a pak přišel a řekl, Stalin je mrtev. A není to jako apendicit. No, to rozhodne až soud. Tedy případ je konečně uvařen, tedy uzavřen, že? Ježové, podveďte se. Ale ani se mě nezeptáte na důvody. Nám jste říkal, že tady se na důvody tolik nehraje. Chtěl jste, abych na někoho ukázal. Ukázal jsem? Neukázal. No. Teď jo? Teď jo? No běžte, člověče. Ale já byl jen nástroj. Stalin zemřel mou rukou, ale proti mé vůli. Někteří z nás se těšili domů na guláš. No, tak se hezky vraťte. Já se k nám posaďte. Pěkně nám to vysvětlete. Já dostal jsem příkaz. Od koho? Od Stalina. No, dal mi seznam lidí, kteří mají zmizet. Byl mezi nimi Stalin. Pravda, pokrčil jsem obočí, ale kdo jsem já, abych odporoval rukopisu jedinečného Stalina 42. Počkej. Stalin kterého nám, Stalinové